Vážení, doufám, že vám chutnalo, že jste si soutěž užili. A teďka, protože ještě nejsou úplně všechny výsledky spočítané, tak odměnu dostanou všechny kroužky a všechny děti a mezi tím se spočítají ty největší vítězové a těm pak popřejeme. Takže já poprosím naše vedení ze základní organizace Kyjov, aby došli za mnou. No a protože první po jídle byly Mikulovice, tak já myslím, že můžeme zavolat za mnou do Mikulovice. Takže pojďte všichni, naskládáme se sem.